Lenny Kravitz byl o víkendu v Praze. Objednala si ho nejmenovaná společnost na svůj vánoční večírek. Lenny dorazil ve svém turbasu a pochlubil se fotkou na Facebooku. Louis Tomlinson z One Direction prožil asi nejsmutnější víkend. Zemřela mu maminka, které bylo teprve 42 let. Ve středu podlehla agresivní formě leukémie a nechala tu po sobě 7 dětí. Louis navíc v sobotu vystoupil v X Factoru, kde představil svůj solový single Just Hold On a bylo to hodně emotivní. Herec Johnny Depp si prý jenom hraje na rockera. Vystupuje se svou kapelou Hollywood Vampires, ale podle jeho slov je to jen role, do které se převtěluje. To je možná důvod, proč ho jako muzikanta za stolik lidí nežere. Zpěvačka Lady Gaga tvrdí, že byla v 19 letech znásilněna a od té doby prý trpí mentální chorobou, s níž musí bojovat každý den. Tou nemocí je posttraumatická stresová porucha, díky níž prý ale získala nebývalou schopnost empatie. Takové přiznání učinila Lady Gaga vůbec poprvé.